Pěkný den, začíná Express Hradce Králové. Jsem ráda, že jste s námi. Králové hradečtí hospodáři dali fakultní nemocnici Hradec Králové 500 000 korun na plicní ventilátor. Zároveň uspořádali sbírku na ochranné pomůcky pro zdravotníky. Jak vše dopadlo, už se dozvíte v reportáži. Nemocnice je v této době v situaci, kdy nakupuje za velké částky vybavení hlavně pro zdravotníky. Je nutné zajistit jim ochranu, aby se mohli starat o nemocné. Nový ventilátor bude sloužit pacientům s těžkým průběhem nákazy COVID-19. Je potřeba je izolovat od ostatních a dát jim potřebnou péči, kterou právě tento přístroj zajistí a může jim tak zachránit život. Ty prostředky, které jsme teď dostali právě od společnosti Veolia, použijeme opravdu na nákup ventilátoru a ventilační techniky. Ventilátory jsou různých stupňů, různých kvalit a různých cen samozřejmě a ty ceny navíc se v tuto dobu trošku mění, ale tato suma nám poslouží přinejmenším na jeden nebo dva ventilátory, které mohou výrazným způsobem ovlivnit péči o pacienty, kteří budou v těžkém stavu. Takže ta částka a ten dar je opravdu velmi cenný a velmi si ho vážíme. To, že nemocnice prostředky potřebuje, potvrdil i její lékařský náměstek Jaroslav Malý. Jsou to dvě věci. Je to materiální podpora. Za 500 tisíc se dá vybavit velmi slušný ventilátor s dobrým vybavením, tak aby skutečně mohl pacienty ochránit. A za druhé je to morální, nebo chcete-li symbolická věc. To je velice důležité. Velice důležité vědět, že máte za sebou někoho, kdo vám podá pomocnou ruku v situaci, kdy to můžete potřebovat. A nákup ventilátorů není jediná pomoc. Lidé z vedení vodárenské společnosti totiž uspořádali ještě rychlou sbírku mezi sebou, dodavateli a spolupracujícími firmami. Během chvíle se vybral 1 200 000 korun. Další peníze tak putují na ochranné pomůcky pro zdravotníky. Nouzový stav trvá, a tak se magistrát města Hradec Králové rozhodl prodloužit splatnost poplatků za komunální odpad, psy a z pobytu. Původní termíny 15. a 25. dubna jsou tak prodlouženy až do 15. července. Sazba, která je platná od nového roku, se ale nemění. K výpomoci v nemocnicích se přihlásilo přes 400 studentů Hradecké lékařské fakulty. 230 jich už pomáhá v Královéhradeckém a sousedním Pardubickém kraji. Tito dobrovolníci nejčastěji pracují na plicním, infekčním a hemodializačním oddělení. A teď jedna dobrá zpráva pro podnikatele. Hradecká radnice jim totiž v této nelehké době odpustí nájmy. Ve svém rozpočtu chce vytvořit novou rezervu, a to 150 milionů na řešení dopadů krize. Podnikatelé, kteří sídlí v městských prostorách a museli v době nouzového stavu uzavřít své obchody a restaurace, se dočkají úlevy. Radnice chce totiž snížit dopady způsobené právě tímto stavem. Na mimořádném jednání tak rada schválila odpuštění nájmu po celou dobu nouzového režimu. A to vše v rámci takzvaného balíčku antivirus. Balíček obsahuje vytvoření fondu ve výši 10 milionů korun. Ten fond bude sloužit na podporu podnikání. Rozhodli jsme se neuplatňovat po dobu trvání nouzového stavu sankce a úroky z prodlení plateb. Odpustili jsme nájmy. Rozhodli jsme se prominout školkovné a úhrady za školní družinu na dobu nouzového stavu. V rámci finančního vypořádání roku 2019 navíc město vytvořilo finanční rezervu 150 milionů korun. Tu bude ještě schvalovat zastupitelstvo. Jednou z priorit ale je udržet podporu sociálních služeb a sportovní činnosti dětí a mládeže. A to rozhodně není vše. Chceme stabilizovat zaměstnanost v rámci magistrátu a v rámci městských organizací a chceme učinit taková opatření, abychom zajistili finanční stabilitu městských kulturních organizací a společností, čili Hradecká kulturní vzdělávací společnost, DRAK, Klicperovo divadlo, Filharmonie Hradec a knihovna Hradec Králové. To je zatím to, co jsme přijali v rámci programu Antivirus. Rada zároveň doporučila zastupitelům prominout poplatky za užívání veřejného prostranství po celý letošní rok. Jedná se o zábory pro stavby, předzahrádky, kulturní, sportovní a další akce. Zastupitelstvo bude ještě vše projednávat na svém zasedání 20. dubna.
Milí diváci, to už byla poslední reportáž našeho magazínu. Já vám děkuji za pozornost, dávejte na sebe pozor a už za týden opět na viděnou.